Tak, dámy a pánové, dovolte mi prosím, abych se úplně na úvod představil. Moje jméno je Jiří Taufer a pracuji jako ředitel základní umělecké školy v Rýmařově. A spolu se mnou jako lektorka je tady Romana Wissnerová, ředitelka uměleckého gymnázia Artion v Praze. Oba dva jsme členy realizačního týmu klíčové aktivity začínající učitel z projektu SIPO. Téma tohoto našeho webináře je sebereflexe. My se budeme snažit i vzhledem k omezenému času, vymezenému na tohleto naše virtuální setkání, vás pokud možná nezahlcovat nějakou teorií. I když nějakou jako trošičku malou chviličku se u teorie zastavíme, ale bude to fakt jenom malá chvilka, protože bychom se rádi dostali co nejdelším časem u nějakých nástrojů, které máme pro vás připravené, u nějakých nápadů, jak sebehodnocení u nás pro nás učitele provádět. Čili je jenom na vás, jestli se vám jeden, druhý, třetí, čtvrtý nástroj zalíbí a zalíbí se vám třeba natolik, že si ho budete chtít vyzkoušet a používat potom v praxi. Čili měli byste odejít s nějakou, řekněme, motivací, proč vůbec sám sebe hodnotit a jak jsem říkal, s nějakými nápady a návrhy nástrojů, které nám učitelům sebehodnocení umožňují. Z toho úvodu je to snad všechno, snad jsem na nic nezapomněl. Dejte mi prosím malou chviličku. Dámy a pánové, pojďme prosím do toho. My se budeme při prezentaci jednotlivých slajdů s Romanou Wissnerovou střídat. Takže Romče, teď ti předávám slovo a překlikávám na další slajd. Já děkuji za slovo, Jirko, a přeju všem krásný podvečer. A já jsem se dívala na to, jak rychle ještě stále přibývají posluchači. Tak už tady máme 134 začínajících učitelů napříč celou republikou. Ostrava, Vyškov, Jablonec, Plzeň a tak dále. Píšete, že jste z různých koutů republiky, což je fajn a je to obrovské pozitivum webinářů a vůbec tahleté online výuky toho online setkávání. A samozřejmě tak, jako Jirka si trošku postesknu a možná jako všichni vy kantoři nebo my kantoři, že se nemůžeme vidět napřímo, nemůžeme sledovat, jak kdo reaguje, ale to už webinář přináší, tak pojďme se na to podívat teď pozitivně. A pojďme rovnou do tématu. My tady máme pro vás takovou první otázku. Ne, že bychom vám ji chtěli úplně teď klást a čekali odpovědi, to vůbec ne. Ale možná jste si tuhle otázku sami někdy položili. A nebo si ji třeba kladou učitelé ve vaší škole. Proč vůbec se dívat na sebe, proč se ohlížet, proč reflexe, proč sebereflexe? Čemu je to vlastně jako dobré, teď všichni víme, kde asi jsme a kam chceme jít? No, my jsme o tom s Jirkou samozřejmě hodně povídali a říkali jsme si, že bude fajn, když nějakých pět takových nejzásadnějších důvodů, proč je to vlastně dobré celé, připomeneme. Tak určitě, když si vezmu, že jsem učitel, když jdu do výuky, tak mám nějaký cíl, mám cíl, čeho chci ve výuce já dosáhnout a v čem chci podpořit žáky, čeho chci, aby žáci dosáhli. A pokud se neohlédnu po vyučovací hodině zpátky anebo na konci hodiny zpět, tak vlastně nezjistím, jestli se mi podařilo nebo nepodařilo dosáhnout cíle, jestli jsem vlastně dovedla žáky nebo studenty k tomu, kam jsem je dovést chtěla. Nemůžu tak vlastně zreflektovat. A když se podívám na tu hodinu, třeba mi můžou stačit 3 minutky, 5 minut, tak můžu potom provést nějaké korektury. Tak jako korektury textu, tak můžu udělat nějaké korektury při dalším plánování výuky. Můžu změnit vyučovací metody, můžu je jinak řadit za sebou. Když vím, jak se mi ve výuce jako učiteli dařilo, tak můžu, anebo také nedařilo samozřejmě, tak můžu v té další hodině na to navázat. To, co úplně nebylo v pořádku, vypustit anebo nahradit něčím, na co třeba žáci lépe reagují. Takže určitě i to stojí za to. Je důležité získávat zpětnou vazbu, buď sám sobě poskytovat prostřednictvím sebereflexe a vhodných otázek,
zpětnou vazbu, anebo ji i třeba vzít od ostatních, od žáků a podobně. A my bychom ten dnešní podvečer chtěli zasvětit sebereflexi nejenom nás učitelů, ale také žáků, protože chceme i my učitelé vést žáky k tomu, aby reflektovali svoji práci samozřejmě. No a když žák se podívá na svoji práci, na výsledky svého učení, tak ho to může vést k tomu, že se začne lépe poznávat. Lépe ví, co mu dělá potíž a naopak, kde se mu daří. Může třeba lépe chápat, jak se chová nebo jak jedná v určitých situacích. Proč za kterých podmínek mu učení jde od ruky a proč mu třeba dneska učení vůbec od ruky nejde. A co je hodně důležité, začíná nebo může si tak být vědom sám sebe. Může si být vědom svých kvalit, ale také nějakých slabších stránek. A to všechno má obrovský význam pro sebevzdělávání a sebevýchovu jako takové úplně nejdůležitější podle mého názoru dovednosti, které člověk právě může pouze na základě sebereflexe dobře plánovat. No a pro nás učitelé je to o tom zjistit, jestli ta výuka a nebo i komunikace se žáky a nebo i s kolegy je efektivní. A vlastně úplně na závěr tohoto slajdu můžu říct, že vnímáme vlastně sebereflexi tak, že může hodně podpořit právě tu efektivitu nejen vyučovacího procesu, ale efektivitu i celého toho procesu sebevzdělávání a seberozvoje. Jirko, poprosím zase tebe. Mm-hmm. Kolegyně a kolegové, další slajdy, další dva, myslím, slajdy jsou moje. Ten první z těch dvou je nadepsán tady těmi slovy trocha teorie, ale prosím, nelekejte se, ono to moc velká teorie nebude. Já jsem si spíš usmyslel vám prezentovat takovou úvahu. Slovo sebereflexe a slova sebehodnocení sebereflexe jsou slova, která se v poslední době zvlášť u nás v prostředí českých škol a v souvislosti s námi pedagogy hodně skloňuje. Ale v podstatě nespomínám si, že by nás učitele kdy k tomu někdo vedl. Ať už na fakultě, ať už na nějakých jiných typech škol, které připravují nové učitele do praxe, tak nevšiml jsem si, že by někdo jakoby systematicky se tady téhleté oblasti věnoval a hlavně jakoby nás učitele k tomu vychovával, aby jsme tu sebereflexi považovali jaksi za přirozenou. A tím pádem to je jako, že docela chybí. A když dělám nějaké semináře na tohle téma, tak jsou i kolegové, kteří na to, že jsou vysloveně nevraživí, když po nich něco chci podobného, nebo ředitel třeba, když po nich, nebo inspektor, když po nich chce něco, jako, by se, jako je sebereflexe. Ale mně to připadá, že na sebereflexi fakt vůbec nic není. Prostě být sám k sobě upřímný a zhodnotit si, co se mi povedlo, co se mi nepovedlo a co na základě tohoto poznání ho příště udělám jinak nebo lépe, nebo co si ještě dostuduju, co si připravím, co si seženu. To mně připadá tak normální a přirozené, že moc nevím, že může být mezi učiteli někdo, kdo je z toho překvapený. Zkrátka sebereflexi můžeme jednoduše nazvat jako nástroj k objevování našich vlastních možností a našich vlastních limitů, ale hlavně jde o nalézání prostoru k vlastnímu, profesnímu či osobnímu rozvoji. Zkrátka, sebereflexi použiju vždy, když končí nějaké období, třeba na konci školního roku, nebo o Vánocích třeba, nebo na konci projektu třeba, když pracujete s dětmi na nějakém projektu. Prostě když končí nějaké období, nějaká práce nebo nějaká fáze mého profesního života, tak je prostě dobré se na malou chviličku zastavit a zhodnotit si to. Já jsem tady pro vás připravil taky úplně jednoduchoučký graf, který to právě jakoby vizuálně popisuje. Na začátku toho sebereflektivního procesu každého z nás by měl být prostě obyčejný popis, tak tohle se mi povedlo, nebo tohle jsem dělal, tohle jsem nedělal, chtěl jsem dojít k tomuhle, nějaký cíl. Ve druhé fázi si to prostě zhodnotím. Povedlo se mi to, nepovedlo se mi to. A když už mám k dispozici popis a to hodnocení, tak je úplně jednoduché
si ve třetím kroku ten svůj další postup naplánovat. Co si dostuduju, co si seženu, co si ještě přečtu, nebo já nevím, na YouTube třeba, co si najdu pro děti, nebo pro sebe, to samozřejmě je celkem jedno. Čili jde mi o to, aby jsme si řekli, že tu sebereflexi po nás vlastně nikdo jakoby nechce. Je dobré se sebereflexí prostě nečekat na uvádějícího učitele, na ředitele nebo na inspektora. To není jejich problém, to je problém nás. Toho, jestli my si prostě jsme schopní se prostě jenom na minutu zamyslet a říct si, co bylo dobré a co ne. A jak říkala Romča před chviličkou, je pravda, že sebereflexi určitě chceme i po dětech. I to mně připadá naprosto přirozené, ale tím pádem je jasné, že toho musím být schopný i já sám. Když už to chci po svých studentech nebo po žácích, po dětech, tak je potřeba, abych tou dovedností vládnul i já. Čili ještě poslední vlastně myšlenku tady k tomuhle slajdu a pak už slibuju končí teorie. Sebereflexe obrazně řečeno tvoří nejdřív jakoby pohled do minulosti, ale s tím, že jakoby u toho pohledu by to nemělo skončit. Mělo by to vždycky být, ten pohled do minulosti by měl představovat jakoby východisko pro to, aby jsme se otočili o 180 stupňů a dívali se do budoucnosti a prostě si to nějakým způsobem do budoucna naplánovali. To je celé, je to úplně jednoduché. Není potřeba vymýšlet nějaké složitosti. No a abyste byli, nebo abychom my všichni byli schopní nějakou tu sebereflexi provádět, tak jsme pro vás připravili nějaké nápady, nějaké nástroje. Samozřejmě z těch možností je fakt celá řada. Někdo, kdo má fantazii, tak si samozřejmě může přijít na svůj vlastní způsob, jak sám svoji práci reflektovat. Ale možná je to úplně zbytečné, protože ono těch nástrojů už hotových a připravených je celá řada. Takže my z té celé řady jsme pro vás, pro dnešní webinář, připravili tyhle nástroje. Možná některé z těch nástrojů už znáte, možná ne. Pokud je znáte, tak prosím chviličku, buďte trpěliví, třeba ten následující třeba zase bude pro vás nový. Připravili jsme pro vás otevřené otázky, diamant, balanční kruh, profesní portfolio a Gibbsův model. A ty tři tečky tam potom na konci právě představují to, že tohle rozhodně není nějaký vyčerpávající přehled. Jsou to jenom nástroje, které nás zaujaly a které jsme během projektu SIPO nebo při nějaké jiné praxi používali a používáme. Takže kolegové, jestli dovolíte, já teď předám zase slovo Romaně a teď se budeme střídat a budeme vlastně brát jeden nástroj po druhém a vždycky si k tomu něco řekneme, případně vám pošleme nějaký do chatu třeba nějaký soubor nebo abyste to měli prostě k dispozici. Takže Romčo, prosím. Už jsem tady, zatím jenom nadpis. Kdo mě zná z různých seminářů, setkání, mentorských, koučovacích různých, tak už ví, že otevřené otázky, to je vlastně takové moje vždycky první téma. A s Jirkou jsme se domluvili, že to bude naše první téma tady taky, protože i sebereflexe a vůbec celá komunikace je o otázkách. A čím otázka je víc otevřená, tak mi jistě dáte za pravdu, že podporuje víc k myšlení žáky a ne i nás samozřejmě, podporuje nás i ke kreativitě. A určitě znáte ten výrok, říká se, nikdy nevíš, na co jsi se zeptal, dokud nedostaneš odpověď. Jo, takže určitě taková dobře položená otázka je fajn. Někdy se divíme, co nám žáci nebo kolegové odpovídají, ale když se potom podíváme na tu otázku, kterou jsme položili, tak jejich očima, tak se třeba ani nedivíme. A protože jsme tady samí učitelé, tak my jsme pro vás připravili takový obrázek. My jsme hodně s Jirkou zaměřený na umění, na hudbu a tak. Jirko, já ti poprosím o obrázek. A takový obrázek, nebudu ho teď komentovat. V podstatě to, co je na tom obrázku, je až sekundární. A jenom si teď, než začneme promítat ty otázky, tak pro sebe zkuste říct, jak by asi zněly otázky, které byste kladli žákům k tomuto obrázku. Jak by asi zněly? Jenom si tak chviličku zkuste
s tím popracovat. No a my jsme vám tady připravili ty otázky seřazené tak, aby gradovaly. Od té úplně nejvíc uzavřené otázky až podle mého názoru po tu úplně nejširší, nejvíc otevřenou otázku. Jo? A když se s námi teď ponoříte do výuky, třeba si zkusíte teď být tím žákem, tak jenom tak si přemýšlejte o tom, co ve vás ta která otázka vyvolá. A nemusí to být ta konkrétní odpověď, ale vůbec jaký proces, do jaké míry se musíte zamyslet, abyste odpověděli. Tak Jirko, první otázku. No. Je to nota půlová? Ano, ne. Nejvíc uzavřená otázka. No, tam je teď samozřejmě jedno, jestli je půlová nebo čtvrťová, ale ta první nejvíc uzavřená. Druhá výběrová. Je to nota čtvrťová anebo půlová? A zase žák vybere. Ta další otázka. Nakolik dob je tato nota? Nebo jak té notě říkáme? Už je trošičku jinak položená, už vyžaduje možná jinou dovednost od žáka. Pojďme na to trošku dál, víc otevřenou. Co všechno bys mohl říci o této notě? A zase jenom si tak představujte, jak asi ten žák teď přemýšlí, co se v něm děje. A úplně ta nejvíc otevřená otázka. Co všechno tě napadá, když vidíš tento obrázek? Tak jenom na tomto modelu jsme chtěli demonstrovat otevřenost otázek, tu gradaci od té nejvíc uzavřené až po tu nejvíc otevřenou. A když bychom se teď podívali na reflexi nebo sebereflexi, necháme ještě tenhle slide chviličku, tak já jsem si tady vlastně na kartičky napsala nějaké hodně otevřené reflektivní nebo sebereflektivní otázky, s kterými můžete pracovat, jo? Třeba z dnešního setkání. Co pro mě bylo důležité? Co bych podtrhla? Co mi přinášelo pocit bezpečí? Na co si ještě budu potřebovat posvítit? Reflektivní otázka. Do čeho jsem se dneska s chutí zakousnul? Další. Co se mi dnes nového otevřelo? Nebo co uteklo jako voda? I odpověď na tuhle otázku může pro nás, pro učitele, hodně znamenat, když ji použijeme na závěr vyučovací hodiny jako reflektivní otázku. A další pro mě, sebereflektivní, co si potřebuji upřesnit? Kde a kdy se nám to bude hodit? Nebo co rozhodně stojí za poznamenání? A vyberu ještě jednu, co už mi jde od ruky. Jo? Takže těch reflektivních a sebereflektivních otázek opravdu je hodně, ale jestli jste teď naslouchali, tak jste viděli, že ani jedna z nich vlastně není ta uzavřená nebo ta výběrová. Vždycky je to ta otázka široká, tak abychom měli velké pole působnosti, abychom se opravdu mohli zamyslet a odpovědět na ní co nejširším způsobem. Mhm. Tak já děkuju, předám slovo Jirkovi k dalšímu nástroji. Tak další nástroj, který jsme si pro vás připravili, je nástroj, který jsme si nevymysleli. To je nástroj, možná ho znáte, třeba z kritického myšlení. Tady je, doufám, že je to vidět, teda, že se nedíváte na nějaký mobil třeba nebo na nějaký malý displej, ale že to je čitelné. Mě na tom nástroji, který se jmenuje Diamant, s prvním úplně fascinuje, že z něho nevypadne žádné číslo nebo nějaký graf třeba nebo tabulka nebo něco prostě exaktního, přesného. Ale přesto to má nesmírně jako hlubokou vypovídající hodnotu. My jsme ten diamant použili právě v projektu SIPOV, když jsme tvořili
když jsme posílali, nebo jak to mám nazvat, podporovali začínající učitele prostřednictvím takzvaných garantů, tak oni právě ty diamanty s těmi začínajícími učiteli vyplňovali a dělali jsme to tak, nebo oni to dělali tak, že jsme začínající učitele požádali o jeho vyplnění na začátku školního roku a potom podruhé na konci školního roku. A ten, to, co z toho jakoby vypadne jako výsledek, je právě to porovnání toho, těch dvou diamantů. V podstatě jde jenom o to, že jestli, nevím, jestli je to čitelné, nadpis toho diamantu je můj vstup do učitelské praxe. A když se podíváte na ten obrázek, na tu tabulku, tak začínající učitel, požádali jsme začínající učitele, aby můj vstup do učitelské praxe okomentovali nejdřív v pozitivním rámci, ale potom i v negativním. Čili v pozitivním rámci jedna paní učitelka, myslím, že byla z mateřské školy, napsala k tématu dvě přídavné jména, motivační a nové. Tři slovesa. Připravovat se, učit se, plánovat. Věta o čtyřech slovech. Podporující kolegové ochotně pomoci. A v negativním rámci zase věta o čtyřech slovech. Časově náročné první přípravy. Tři slovesa. Umravňovat, zvykat si, mít zodpovědnost. A dvě přímnatná jména. Náročný, hektický. A jak jsem říkal, tohle, na co se díváme, tohle je právě práce jedné naší paní kolegyně začínající učitelky ze začátku školního roku a pak jsme ji požádali v červnu o to též. A požádali jsme ji, aby ona sama byla ta, která to porovnání provede. A co jí z toho vlastně jakoby vypadne s prominutím, že to tak používám takovéhle slovo. Je to úplně jednoduchoučký nástroj, možná budete znát podobný nástroj, který se jmenuje pěti lístek, ono to vypadá úplně stejně. A myslím si, že je to docela dobrý nástroj, který bychom mohli použít i při práci s dětmi. Nemusí to být jenom jakoby sebereflektivní nástroj, a může to být reflektivní či sebereflektivní nástroj pro kohokoliv dalšího, ba i pro děti. Tak a já si myslím, že pokud vás to teda zaujalo samozřejmě, tak zkusím teďka hnedka, doufám, že to půjde. Tak, jestli to půjde. Tak, teď jsem to poslal do chatu, takže pokud vás tenhle ten nástroj zaujal, tak máte ho v chatu, tak si ho když tak otevřete, uložte si ho, je vám k dispozici. Ne, že byste museli samozřejmě. A nic zde není. Vteřinku. Mně se to tady zobrazilo, že by to tam být mělo. Můžete, prosím, když tak někdo ještě další to zkontrolovat, jestli to v tom chatu je? Není. Jo. Tak to je samozřejmě špatně, nevidím. Já to zkusím poslat teda ještě jednou, a kdyby, víte co, kdyby to náhodou nešlo, nevím proč teda, tak já požádám Pavla Fifara, aby vám to potom třeba všechny ty soubory... Aha, dívejte, ale někdo říká, já v chatu zprávu mám. Tak zkusíme to ještě jednou. Tak teď, zkuste když tak, prosím. Jo, tak, teď se to povedlo. Nevím, někde úzel na drátu na internetu. Jo, super, děkuju za reakce. Takže pokud vás to zaujalo, tady tenhle ten nástroj, tak prosím, použijte ho libovolně ke svému užitku. Já poskočím dál v té prezentaci mezi tím a zkusím vám nabídnout ještě jeden, ale úplně zase jednoduchoučký nástroj, který se jmenuje balanční kruh. Nevím, jestli ho znáte nebo neznáte, zase je to nástroj z kritického myšlení. My ho využíváme velmi často, konec konců za chvíličku uvidíte. Balanční kruh vypadá na první pohled trošku jako terč, a slouží k tomu, pokud nemáte malý displej, tak to... snažím sledovat i ten chat. Ono to jde hrozně rychle, tak nevím, jestli se mi to podaří. Pokud to někdo teda
mu to nedošlo, nebo nešlo mu to prostě v tom chatu, tak my vám to pošleme přes mail potom, ještě všem teda, jo. Tak pojďme na zpátky, prosím, k tomu balančnímu kruhu. Pokud to vidíte dobře, tak balanční kruh vypadá jako terč, který má jakoby kružnice očíslované, tak jako kdyby to byl terč od 1 do 10. A jde o to, že bychom si, jakoby, pokud chci provádět nějakou sebereflexi, tak si zvolím nějaké oblasti, které chci. Teďka tady, jestli to vidíte dobře, tak já jsem jako příklad zvolil 5 oblastí. Oblast vzdělávání, oblast projekty, oblast cizích jazyků, oblast soutěží nebo cokoliv dalšího, to je úplně na nás. Můžou být jenom 2, může jich být 20, to je opravdu na nás. Abychom si zvolili, v čem sami sebe chceme hodnotit. A pak už stačí jenom si říct, třeba v oblasti vzdělávání už dosáhl jsem svého maxima osobního nebo ne. A pokud si jakoby odpovím, na kolik procent ze 100% se mi podařilo oblast vzdělávání ve svém profesním životě už jakoby naplnit, tak podle toho si tady tu výseč, která mě tady takhle vznikla, prostě vyplním. Pokud někdo, já si teďka vymyslím, pokud je někdo absolventem konzervatoře třeba, tak předpokládám, že, a učí na zušce třeba, tak předpokládám, že si tady tuhletu výseč vybarví jakoby do půlky, jenom jakoby z 50%. Protože si řekne, ještě jsem nezískal titul bakaláře, ještě jsem nezískal titul magistra, ještě nemám malý nebo velký doktorát. Takže si to vybarví jenom do půlky. Já tady mám teďka, jestli vidíte, to vyplněné takhle, protože jsem si říkal, tak zkusím to udělat sám, vyzkoušet sám na sobě. Já už mám za sebou 2 vysoké školy, dosáhl jsem velkého doktorátu, mně už chybí jenom docentura a profesura a to jsou tituly, po kterých absolutně netoužím. Takže sám pro sebe jsem si zhodnotil oblast vzdělávání jako 100% splněnou, protože už prostě dál jakoby v tom oficiálním vzdělávání nechci. Ale až vám budu za chvíličku ukazovat svoje profesní portfolio, tak zjistíte, že jsem si ho stejně, že jsem si tam ještě nechal 5% na takovéhle neformální vzdělávání, jako máme teďka, jako jsme svědka třeba teďka my. A úplně stejným způsobem si můžu zhodnotit oblast projektů, třeba mezinárodních projektů. Chtěl bych jezdit s dětmi do zahraničí. Začal jsem slibně s Erasmem Plus, třeba to je taková běží úplně nejvíc, ale vletěl mi do toho COVID, takže jsem si to nesplnil tak, jak jsem chtěl. A tím pádem si to teda celou tu výseč nezabarvím. A takhle budu pokračovat dál, cizí jazyky. Na projektech jsem zjistil, že anglicky se fakt dobře domluvím, ale protože tam byli Turci, kteří všichni umí jenom německy, tak to němčinu bych asi ještě jako uvítal, aspoň základy třeba. Soutěže a tak dále a tak dále. Prostě každou tu oblast si pro sebe jakoby zhodnotím a vybarvím si tu výseč podle toho, jak se cítím, jestli jsem si už splnil to, co jsem chtěl nebo ne. A vznikne vlastně z toho taková vizualizace mého vlastního profesního naplnění. Tak a protože i ten balanční kruh možná se někomu může líbit, tak zkusím zase poslat do chatu a pro vás, kteří třeba jste, jak píšete na mobilech třeba, tak ještě nevím, počkejte, zkusím to ještě jednou, tak. Jo, měli byste to tam mít, ale pokud to k vám nedoputuje, tak nebojte, my vám to pošleme přes ten mail. Tak, a zkusíme zřejmě jít dále v prezentaci. Vteřinku jenom. Tak. Pojďme se prosím posunout dál a podívat se na další nástroj sebereflexe, kterým je profesní portfolio. Poprosím Romanu. Děkuju. Já jsem se zatím dívala do chatu. Hodně mě zaujalo, že jste skutečně pracovali s těmi otevřenými otázkami a co všechno ve vás evokovali. Tak je to hodně zajímavé. Určitě se do chatu podívejte, kdo můžete a inspirujte se navzájem, doporučuji.
Tak a máme tady portfolio. Určitě pojem portfolio není nějak třeba velmi vysvětlovat mezi námi učiteli. Určitě víme, někteří z vás už s portfoliem pracují na vysoké, nebo pracovali na vysoké škole a tudíž si ho přinesli sebou do praxe. Někteří ho dokonce vytváříte i se žáky. A tak, jak zrovna jedna z vás, jedna z kolegyň, z posluchaček tam píše i v chatu, není možné nebo není dobré bez žáky k něčemu, když já tu cestu nemám prošlapanou. Takže vždycky je dobré začít od sebe. Takže určitě doporučujeme nějakou takovou složku, nějaké to profesní portfolio, abyste si tvořit začali. My vnímáme profesní portfolio jako jeden z nástrojů sebereflexe. A já vždycky říkám učitelům, nebo i ředitelům, že je to vlastně jakási sbírka. Určitě jste jako děti nebo jako mladí něco sbírali, já třeba autíčka, někdo nějaké nálepky a podobně. Tak v podstatě ano, portfolio je jakousi sbírkou, akorát, že tam nedáváme autíčka a obaly od žvíkaček, ale dáváme tam výsledky naší práce. To, co se nám podařilo se žáky, můžou tam být struktury vyučovacích hodin, zajímavé aktivity, které jsme zařadili do výuky. Může tam být nějaká vyučovací metoda, kterou jsme si lehce přetvořili a podobně. A podoba té naší sbírky, toho portfolia, může být různá. Někdo má portfolio pouze online, nebo ho má v digitální podobě, může tam být různé video, mohou tam být fotky, může tam být zkrátka cokoliv. A někdo má rád tištěné desky, nebo respektive materiály v tištěné podobě, v deskách, v nějakém šanonu a podobně. A vždycky je fajn podívat se na to, co si chci vybrat do toho portfolia, o čem to portfolio chci, aby vypovídalo. Jestli to bude můj profesní život, moje zájmy a podobně. A ten časový odstup, tak ten je tam tady na tom slajdu proto, že čas od času se na to profesní portfolio podívám a nemusí to být třeba jenom proto, že si řeknu, teď jdu zreflektovat, co mám za sebou, ale podívám se, co třeba za ten dnešní den nebo za týden tam mám vlastně všechno nashromážděné. No a když už to portfolio mám, tak vede k nějakému srovnání. Já vždycky říkám, že takové nejspravedlivější srovnání je v rámci sebe sama. Vlastně nesrovnávám žáky mezi sebou, ale srovnávám ten jejich výkon v rámci sebe sama. A k tomuto portfolio je úplně skvělým nástrojem. My se můžeme podívat na to, jak vypadá esej, kterou žák napsal někdy v září a jak vypadá kvalita jeho písemného projevu v dubnu. On si může zreflektovat, v čem se posunul, co je tam teď jiného a podobně. A zrovna tak můžu posoudit jako začínající učitel, jak vypadají přípravy na výuku v září po mém nástupu z vysoké školy a jak vypadá příprava na vyučovací hodinu v dubnu, kdy už mám hodně odučeno, kdy už může být třeba jenom stručnější, výstižnější a podobně. Takže to všechno je hodně, hodně fajn a hodně důležité si shromažďovat. No a setkala jsem se, to je ještě dobré říci, setkala jsem se s portfolii i u dětí v mateřských školách. Samozřejmě tam byly různé jejich výtvory, byly tam věci, které malovali, vyráběli, něco kreslili a podobně. A paní učitelky z mateřské školy s tím portfoliem dětským vlastně pracovali obdobně a už v tom předškolním věku je vedli k té sebereflexi. A dobré je, když potom navazující základní škola, potažmo střední škola, vede žáky k této dovednosti také. No a moje otázka pro vás, jenom si na ní sami zodpovězte, jak vypadá vaše portfolio a pokud ho ještě nemáte, tak kdy s tím začnete, kdy s tím chcete začít. A abyste měli nějakou inspiraci, tak kousíček pootevře Jirka svoje profesní portfolio, abyste věděli, jak může třeba takové profesní portfolio vypadat. Já zaprvé navážu na to, co před chvíličkou Romana říkala, a chci vám nabídnout nástroj, který vlastně umožňuje tvorbu profesního portfolia ve všech
těch formách, které, o kterých se ona zmiňovala. Ona se zmiňovala o deskách, o Shannonu, o online elektronickém nástroji. A já vám právě chci ukázat nástroj, který umí všechno. A to je jedna věc. A druhá věc, chtěl bych zareagovat tady na poznámku paní kolegyně Jarmily Loudové, která píše do chatu, u toho konkrétního balančního kruhu se mi zdála příliš obecná výseč cokoliv. Chtěl bych to jenom komentovat, že to, co jsme si tady ukazovali teďka v té prezentaci, tak to byl fakt jenom, to byl návrh, to byl jenom příklad. A za to cokoliv si každý z nás může dosadit opravdu cokoliv. A mně se ta poznámka hrozně hodí, s proměnutím hodí do krámu, jestli to tak můžu říct. Tak vteřinku, já jenom vám, nevím, jestli to půjde. Jo, už tady, výborně. Teď byste měli vidět můj internetový prohlížeč. Pokud by vás to zajímalo a bavilo by vás to, můžete i sami, klidně i teďka nebo po skončení webináře se podívat na webovou stránku, která má název profesníportfolio.cz. To je webová aplikace, která právě pro nás učitele, která je tvořena přímo pro nás učitele a umožňuje tvorbu profesního portfolia přesně tak, jak jsme si před chvíličkou říkali. Jsou tam tři jakoby části toho portfolia. První je moje vlastní historie, či vlastně CVčko v podstatě, co jsem vystudoval, kde jsem pracoval, co umím, jaké jazyky, jaké projekty, prostě jaké výstavy jsem dělal, kde jsem nahrál nějaké CDčko, co já vím. Prostě jakoby soupis mých profesních milníků. A pak přijde ten druhý krok, ten krok toho hodnocení a tam právě se zobrazí ten a vytvoří, automaticky se vytvoří ten balanční kruh. A potom na základě toho CVčka, těch profesních milníků, na základě hodnocení si prostě velmi jednoduše mám otevřené dveře pro vlastní plánování toho, co chci ve svém profesním životě ještě dosáhnout. Co si ještě dalšího vystuduju, kam pojedu s dětma do zahraničí, jaký letní tábor s nima udělám a tak dále, a tak dále. Takže jestli dovolíte, kolegové, jenom opravdu strašně rychle, protože no tak ten čas hrozně běží, s profesní portfolio.cz, jo, paní, jo. Jo, vidím, že si posíláte ty linky. Když se podíváte, tady jsou nahoře, jak je horní lišta, tak tam jsou odkazy na domů, o nás, jak na to. A já jsem teďka na té předposlední záložce přehled portfolií. A otevřel jsem si moje vlastní portfolio tím, že jsem si tady klikl na, chcete-li se podívat na hotové portfolio, pro inspiraci klikněte sem a to je ono. Jo? Takže klidně to můžete sledovat na té sdílené obrazovce nebo ve svém vlastním internetovém prohlížeči. Tady ten obrázek, to mě namalovala ve výtvarce jedna dívenka pětiletá, tak mně se to tak líbilo, že jsem si to tam dal. Mám tady, jestli sledujete, tak teď se vlastně díváme na to moje vlastní CVčko. A to jsou vlastně ty oblasti, které bych si býval napsal do toho balančního kruhu. Já jsem jako příklad v té prezentaci uváděl těch výsečí nebo těch oblastí pět, ale když se podíváte na moje profesní portfolio, tak já jich tady mám tolik, že mám jich, já nevím kolik, asi 15. Je to prostě na mě, z čeho vlastně sám sebe chci hodnotit. Všeobecné vzdělání, kvalifikační vzdělání, profesní vzdělávání, umí to i nějaké hypertextové odkazy, takže když se budu chtít podívat na nějaký certifikát, tak prostě na to kliknu a ono se mi to otevře, já to nemusím teďka dělat. Zase další oblast či výseč v tom balančním kruhu, zaměstnání, kde jsem pracoval, dovednosti, co umím, organizační schopnosti, projektová činnost, to jsou všechno oblasti, které jsem si zvolil já sám. Mezinárodní projekty, protože my se takhle profilujeme, já hodně dělám zahraniční nějaké aktivity, stáže pro děti i pro učitele a tak dále. Já to takhle rychle popřeskákuju. Lektorská činnost, podnikatelská, to se moc nevěnuju. Vydal jsem nějakou kytarovou školu kdysi dávno. Tady se můžete podívat dokonce na obrázky, které z výstavy, které z výstavy a z publikace, které se zúčastnil i Zdeněk Svěrák.
Pokud máte rádi klasickou hudbu, můžete si poslechnout nějaké moje autorské skladby, co jsem vydal na CDčkách, spoluautorství, RVPčka, publikační činnost a tak dále, já to trošku zrychlím. A tady teď se díváme na balanční kruh, který se váže právě k těmto oblastem, které jsem si sám definoval. On se ten balanční kruh tady v této aplikaci tvoří sám a já potom jakoby při tvorbě, vždycky, když si vytvořím nějakou tu oblast, tak si sám sobě zhodnotím, kam až jsem se ve svém profesním životě dostal. A tam, kde je teďka v tom mém balančním kruhu bílo, to, co je bílé, tak to jsou moje otevřené dveře pro můj vlastní profesní rozvoj. Mně je 55, tak prostě těch 65 do důchodu, co ještě bych asi chtěl a co už čemu už se věnovat nebudu. Třeba. Aplikace umí nějaké komentáře, protože do toho procentuálního zhodnocení se hledat, co nevejde, tak ještě prostě si to sám pro sebe, pro svoji vlastní paměť okomentuji. A toto je vlastně výsledek celé práce. Tohle je můj plán profesního rozvoje. K tomuhle jsem se vlastně chtěl dopracovat. Takže kolegové, i tahleta online webová aplikace je vám k dispozici. Pokud byste chtěli použít, prosím, obraťte se na mě. Kontakt na mě tam je na těch webových stránkách. Takže já přestanu sdílet tady tenhle. Přepnu se zpátky do prezentace a můžeme pokračovat dál. Romče, prosím. Tak já zase půjdu trochu do výuky, do učitelské profese a podíváme se na nějaký další sebereflektivní nástroj, který můžeme využít pro žáky a samozřejmě si ho nějakým způsobem volně upravit, tak jak budeme potřebovat. A tohle je mapa učebního pokroku, kterou vytvořila jedna paní učitelka v základní umělecké škole a my ji můžeme číst různě. Tu mapu učebního pokroku si vytvářeli žáci. A já vám nabídnu jednu možnost, jak s tou mapou pracovat nebo jak ji vnímat. Každý ten kůň může představovat jeden obor, jeden předmět, jednu dovednost toho jednoho žáka. Není to tak, že by se žáci mezi sebou srovnávali. To už jsem říkala, že by nebylo úplně spravedlivé, protože každý má jiné podmínky a podobně. Takže je to mapa učebního pokroku jednoho žáka. A když si to vezmu, tak třeba ten šedý kůň nahoře může znamenat moje matematické dovednosti. Ten hnědý kůň může znamenat moje dovednosti v oblasti angličtiny. Hnědý kůň, ten tmavohnědý, může třeba znamenat moje dovednosti v oblasti umění a kultura a podobně. A žák si tak může naplánovat, kam chce dojít, co bude cílem za nějaké období, aby dostal tady koníček oves, aby dostal mrkev, aby se dopracoval ke sladkým jablkům a podobně. Co bude cílem? A ty děti to vědí. Děti vědí, co chtějí, co musí udělat pro to, aby se dostali do toho cíle. A postupují po jednotlivých políčcích a teď už záleží na tom, jak se dohodnou s námi učiteli, kdy bude nějaká reflexe, co to znamená, že jsem tady na druhém políčku v rámci matematických dovedností. Co už mi jde? Z čeho mám radost? Co se mi povedlo? A kde třeba ještě potřebuju nějakou podporu od učitele? A co to bude znamenat, když skočím tady tu první velkou překážku přes potom? Co to je ta překážka? A co bude znamenat, až budu za ní? Z čeho dalšího budu mít radost? A je to hodně fajn pro děti, které jsou vizuálně zaměřené dítě, to je asi většina dětí, že vizuálně zaměření. Oni si dokážou potom lépe představit, co znamená ta cesta k tomu cíli, ta cesta za dovedností. Jo? A tohle je třeba mapa učebního pokroku, kterou bych použila asi na prvním stupni, ale jinak, jiným způsobem, principiálně stejně, může být mapa učebního pokroku pro druhý stupeň, i pro potom středoškoláky. Dovedu si dobře představit, že ta mapa učebního pokroku může být potom založena v portfoliu. A děti mohou tak posuzovat nebo porovnávat, kam se dostali, za jakým cílem, co bylo cílem třeba ve druhém ročníku nebo v pololetí, ve čtvrtletí. Záleží, jak si my, kreativní kantoři, s těmito mapami, jak si s nimi poradíme. Tak teď jsme se dostali trošičku k žákům a když se podíváme zase na nás, na kantory,
Pardon, jak my. Jirko, když můžeme další slide. Ano, promiň, Romčo, jenom mě napadla jedna myšlenka, dovolím si ještě jí říct kolegům, protože kolegové Romana teďka odhalila jednu věc, která sebereflexi u nás v tom prostředí českých škol trošku překáží. A sice to, že my, jak jsme nikdy ani za našeho dětství nebo za našich studií nebyli vedení k sebereflexi, tak si vzpomínáme maximálně jakoby na vlastní zkušenost, když jsme chodili do školy, že jsme byli vedení ne k sebereflexi, ale k reflexi, a to vždycky ve srovnání s jinými, třeba s vrstevníky, se spolužáky. Abych byl, chápu to v tělocviku, chápu to ve sportu třeba, jo, být rychlejší, vyskočit výš, být těžší, já nevím, lehčí, já nevím, prostě tam, když je to měřitelné, tak tomu rozumím. Ale my se teďka bavíme o kompetencích a tam je to měřitelné dost obtížně srovnáváním s někým jiným, tak proto je to možná trošku pro některé naše kolegy jakoby neuchopitelné a těžké, protože tady se nesrovnáváme s někým jiným, ale vždycky jenom sám se sebou, třeba v čase. Jo, takže to domnívám se, a proto vlastně to je ten důvod, proč jsme zařadili ten sebereflektivní nástroj pro žáky i sem, je ten, že ty děti s tím mají daleko menší problém než my. A že když je budeme vést tady k tomu přirozenému procesu sebereflexe už od malička, tak my s tím nebudou mít problém, podle mě. Omlouvám se, že jsem ti do toho, Romče, takhle skočil. Přišlo mi to důležité. Tak pojďme prosím teda dál a předávám ti slovo. Tak pojďme se podívat teď zase zpátky na nás, protože sebereflexí to nekončí. My, když si vyplníme balanční kruh a pojmenujeme si zrovna tak, jako si žáci pojmenují, co už nám tedy jde v nějaké oblasti, třeba v plánování výuky, z čeho už máme radost, že se nám daří jako začínajícím učitelům, a kde jsou třeba nějaké rezervy, například vím, že hodně začínající učitelé mohou mít potíž s časem, hodinu si předimenzují nebo naopak poddimenzují. Já třeba časově s tím bojuju stále. Takže může to být třeba něco, kde vnímám prostor pro rozvoj, dobře si časově naplánovat vyučovací hodinu. A tím ta sebereflexe nekončí, to by bylo hodně málo. My si potřebujeme říct, co s tím tedy uděláme dál, protože chceme nějaký rozvoj. Na základě toho pohledu zpět se podíváme na to, co s tím teda chceme dělat dál. A k tomu nám může sloužit, Jirku, já poprosím dál, když bys klikl, k tomu nám může právě sloužit plán profesního rozvoje. Ten plán profesního rozvoje, a děkuji za to, co píšete do chatu, určitě se k tomu ještě vrátíme, ten plán profesního rozvoje tedy vychází z toho, že vím, kde jsem, to znamená, vyplnil jsem si, dejme tomu, balanční kruh, vím, co umím a kde jsou rezervy, a také vím, kam se chci dostat. Znamená to, že tedy pojmenuji ten cíl, co má být na konci, jakých dovedností chci dosáhnout. Potom si musím naplánovat kroky. Jaké kroky chci udělat k tomu, abych dosáhl toho cíle? Nastavím si je časově, zhruba, kdy ty kroky chci udělat. Mohou to být aktivity, může to být něco nastudovat, může to být krokem podívat se na vyučovací hodinu k mojí kolegyni. Tím krokem k cíli může být požádat uvádějícího učitele o náslech v hodině. Těch kroků je opravdu hodně. Takže nastavím časově a promyslím si, co k tomu potřebuju. Protože k tomu, abych udělal krok, tak se potřebuju nějak vybavit. Já vždycky říkám, do toho batohu na cestu si potřebuju něco dál. A něco si dokážu zajistit sám, ale o něco si potřebuju říct. A to je hodně důležité, především u vás začínajících učitelů, říct si opravdu o tu podporu uvádějícímu učiteli a nebo vedení školy. Potřebuju-li se posunout v téhle dovednosti, prosím, potřebuju od vás, paní kolegyně, tohle a od vás, pane řediteli, tohle a tohle. Je to hodně důležité, ta podpora, a klidně si o tu podporu říct. No a mě vždycky pomůže, když si pojmenuju svůj první malý krok. Protože až jsem, je to plánování a teď si říkám, a kdy já s tím vlastně začnu? Dnes, zítra, nebo jak, co teda, jak se do toho pustím?
z které strany ten koláč nakousnu. A když si pojmenuju, co bude mým prvním malým krokem, to je to PMK v uvozovkách, tak vím přesně, co mám udělat. A poslední tečkou je, kdy ten první malý krok udělám. Může to být jenom, že zvednu sluchátko a zavolám té paní učitelce uvádějící. Nebo to může být jenom to, že si najdu vhodné vzdělávání. Nebo si najdu školu, kde mají podobné podmínky, jako je ta naše malotřídka třeba. Teď dávám příklad. Takže první malý krok a kdy s tím prvním malým krokem začnu. No a já vám tady teď nabídnu pohled do jednoho formuláře plánu profesního rozvoje, tak jak ho dělám s učiteli, jak jsem ho dělala s učiteli a začala jsem s nimi tvořit plány profesního rozvoje v roce 2008. A proč formulář? Proč ho vyplňovat? Protože když jenom přemýšlíme o tom, jak ten náš profesní rozvoj bude vypadat, tak to vidíme někde v nějaké virtuální podobě. V momentě, kdy si plán profesního rozvoje a to, ty naše myšlenky dáme na papír, už se nám to víc zhmotní a víc se nám to přiblíží k té realitě. Takže náš plán profesního rozvoje vypadal tak, že měl jméno, příjmení, pracovní pozice ve škole, například učitel českého jazyka, učitel tělesné výchovy, potom zahrnoval oblasti a cíle profesního rozvoje, dám vám nahlédnout do nich, a také kroky, které je potřeba, abychom my k tomu cíli udělali a jakou podporu ten, který učitel potřeboval od vedení. No a nesměla chybět kolonka vyhodnocení, protože vždycky na konci školního roku bylo fajn, že jsem se všemi učiteli prošla jejich plány profesního rozvoje. Podívali jsme se na to, kde udělali pokrok a v čem ještě od nás, od vedení školy, potřebují nějakou podporu a hlavně, co bude navazovat na ten další školní rok. Teď poprosím Jirku, aby nasdílel jeden wordový soubor. Já jsem vám do něj vlastně napsala i, zase přeskočíme tu hlavičku, to si asi všichni potom přečtete, dáme vám to samozřejmě k dispozici. Jakou oblast rozvoje si vyberu? Já jsem vám tady dala nabídku oblastí rozvoje, které hodně souvisí se začínajícím učitelem, ale i vůbec s vyučováním jako takovým. Ta oblast může být pojmenovaná, což je jedna výseč toho balančního kruhu, například plánování výuky, realizace výuky, reflexe vyučovací hodiny a tak dále. Těch oblastí rozvoje, obzvláště pro vás začínající učitele, může být opravdu hodně. Je potřeba si odpovědět na otázky, čeho chci v této oblasti dosáhnout, co chci vytvořit, zařazovat do výuky, v čem se chci posunout, jakou dovednost chci posílit. No a potom, jak budou moje dovednosti vypadat zhruba třeba za půl roku nebo za rok. Záleží na, jak dlouho ten plán profesního rozvoje děláte. Já jsem vám tam ještě připsala otázky, které jsou fajn k tomu, abyste ten váš cíl mohli změřit. Já vždycky říkám, že je důležité ten cíl vidět na vlastní oči. Vidět, co tedy dělám, když jsem toho cíle dosáhnu. Já, nebo co dělají žáci, když dosáhli toho cíle. Jak vypadá ten cíl na vlastní oči. Jo, takže na čem poznám, že jsem dosáhl pokroku? Co se mi bude dařit na jaře 2023? Jo? A podobně. No a otázky k vyhodnocení. Vždycky začínáme tím pozitivním, takže co už se opravdu podařilo, jak jsem to poznal, že se to podařilo. Někdy je to jenom pocitové a někdy je to opravdu hmatatelné. Z čeho mám radost a kde je třeba nějaké úskalí a na co chci v tom příštím školním roce například navazovat. Jo? Tak ještě, když Jirko sroluješ, tak hodně důležité jsou tam právě ty kroky. Co já jako pedagog udělám pro to, abych toho cíle dosáhl a jak mě může podpořit vedení školy. Zase doporučuju třeba jenom pro sebe, když se nedohodnete s uvádějícím učitelem nebo s vedením školy, tak třeba jenom pro sebe si takový plán udělat. Určitě se vám uleví vaše myšlenky, které máte v hlavě, dáte si je na papír, vidíte je a můžete s nimi potom i lépe pracovat. Tak to je taková nabídka, jak by mohl takový plán profesního rozvoje vypadat. Tak Jirko, já děkuju. Jo, já myslím, že bychom mohli, Romčo, asi tenhle vodovský dokument kolegům taky nasdílet, že? Určitě. Buď tak. Teď, anebo pak ho můžeme poslat a klidně ve Wordu, ať si s ním můžete pracovat. To není nic tajného.
Je to naše práce, takže úplně v pohodě. Jo, měli byste to, kolegové, mít v chatu. A jenom možná ještě, než posuneme na další slide a koukám na hodinky, ať nepřetáhneme, tak ještě rychle zareaguju. Jestli, tady se někdo ptal, paní kolegyně Loudová se ptala, jestli je free ta aplikace profesního portfolia. Odpověď zní, není free. Máme to zatím vymyšlené tak, že je free, je zdarma pro ty, kteří si zaplatí školení. A prostě, aby ty lidi věděli vůbec, jak s tím pracovat. Jo, takže pokud byste o to měli zájem, tak je to nastavené takhle. A pak je tady ještě jedna ani ne dotaz, spíš poznámka. Někteří žáci se podceňují, zdá se jim, že téměř nic nedokážou, nedokáží se za své úspěchy pochválit a ocenit se. Naučit se objektivní sebereflexi není pro mnohé děti jednoduché. To je fakt. Na to se ale těžko asi bude teďka reagovat, protože nás tlačí čas. Je pravda, že do té schopnosti té sebereflexe nevstupuje jenom to, že to je malé děcko, nebo větší děcko. Je to mladý člověk. Jirko, možná teď přeruším, já si myslím, že není úplně jako cílem u těch malých dětí dosáhnout nějakého objektivního pohledu. Mnozí dospělí to nedokážeme. Ale že je cílem to vůbec odhodlat se k tomu, podívat se na sebe, podívat se do toho zrcadla. Vlastně vést ty děti k tomu, aby neuhybali před svými nezdary a aby si naopak byli vědomi svých talentů. Protože to v životě hodně potřebujeme. My většinou u dětí rozvíjíme to, co jim nejde. A bez ohledu na to, že třeba na to nemají talent. A ty talenty, kde jsou, tak tam říkáme, ano, to je v pořádku, to je dobré, tam nepotřebuješ. A tím se to vlastně pro ně může stát i demotivující. Kdežto, když budeme posilovat jejich talenty, to, co jim opravdu jde, tak mohou být v tom úspěšní a možná je to může motivovat i k rozvoji dalších dovedností. Jo, takže jenom tolik, myslím, že stojí. Já děkuji, taky děkuji paní kolegyni, která tam teď píše do četu. A já si z časových důvodů, Jirko, dovedu představit, že přeskočíme tenhle ten model, třeba ho můžeme nechat někdy na příště a možná bychom mohli směřovat k závěru, byl by to další nástroj a třeba uděláme na podzim nějaký navazující webinář, kde můžeme sdílet i to, co jsme vlastně tady chtěli a nemůžeme chvíli protáhnout, tak to bychom museli asi na technickou podporu nebo na manažery, kteří tady asi s námi taky možná jsou, ale asi je to takhle. Možná řešením bude, pokud něco přeskočíme, tak to bude jenom tenhle ten Gibbsův model. A jestli si všimnete, tady teďka naskočila ukázka hotového Gibbsova modelu a vy tu prezentaci dostanete. Takže pokud by vám to bylo líto, že to takhle přeskočíme, tak si to prosím, když tak na to klikněte, na tu ukázku a z toho pochopíte úplně celý výklad, který bychom teďka říkali. Tak a určitě, pokud bude zájem od vás začínajících učitelů, tak se s vámi rádi na podzim po prázdninách sejdeme zase a můžeme sebereflexi rozvíjet dál. Pojďme prosím na ten poslední. My jsme tady na závěr se snažili jenom popsat něco, co se z naší praxe osvědčilo a případně jaká mohou být úskalí té sebereflexe. A já už jsem trošičku to naznačila. Je to takové to odhodlání podívat se do toho zrcadla. Jo? Někdy to není úplně fajn pro člověka a potřebujeme se na to připravit. A je fajn teda, když už děti na to připravujeme od malička. Protože my pak dospělí s tím máme, nebo jsme s tím měli problém, než jsme se naučili vlastně přijmout to, že opravdu se nám teda ta hodina nepovedla, že to tak zkrátka je. Někdy to může být to, že nemáme dost důkazů v portfoliu. Někdy je to o tom, že důkazy vybíráme, tak je fajn klidně si shromažovat všechno, i ty nezdary, protože i ten nezdar o nás něco vypovídá, vypovídá o té naší dovednosti něco a může nás vlastně posunout hodně dopředu. Můžeme dál, Jirko. Někdy si třeba jako začínající učitel nejsme jistí, jaká má být ta kvalita těch důkazů, co se vlastně od nás očekává. Tak určitě doporučujeme obrátit se na uvádějícího učitele a pokud takového uvádějícího učitele ve škole nemáte, tak se obrátit na vedení školy o radu. Asertivní komunikace, myslím, že je tady hodně na místě. No a někdy
přijdete do školy, třeba z vysoké školy se svým portfoliem a v té škole se nepracuje s portfoliem, aby byste měli velikou chuť si ho dál sestavovat, dál v něm pokračovat, tak zase myslím si, že je fajn obrátit se na vedení školy a jistě vás v tom podpoří. No a ve výuce ještě by tam mělo být, určitě doporučujeme zavést sbírku úspěchů se žáky a postupně tam teda vkládat i ty nezdary, které potom mohou posouvat dál. A ta poslední větička, ta se vám zobrazuje na monitoru dobře, je o tom, že někdy je fajn, když jako učitelé pustíme na chviličku tu výuku anebo i pustíme tu diskuzi nad portfolii dětí a necháme to na nich, někdy nás to může inspirovat. Takové to učení se navzájem učitel i od žáků může lecos získat. Tak takové doporučení, co se třeba i nám osvědčilo. No a to je úplně poslední slide. A jenom teď pro vás dvě otázky. Co si dnes chcete uchovat? Reflektivní otázka, když jsme v té sebereflexi. A co nového se vám otevřelo? A jenom když si na ně odpovíte, tak si možná promítnete celý ten dnešní seminář a bude fajn, že si z něj něco odnesete. Tak za mě já vám moc děkuju za pozornost, děkuju za to, že jste v tak hojném počtu přišli a všichni vydrželi až do konce. Děkujeme za to. Samozřejmě moc děkuju já a doufejme, že jsme splnili, co jsme slíbili a že neodcházíte třeba nespokojení.